toho kvítku. Tak Leni, řekni mi, jak se ti líbila dnešní kvítka. Líbila se mi hodně, akorát ten první kopec byl dost vyčerpávající. Jinak to bylo příjemné. A co bylo pro tebe nejtěžší na svém závodu? Ten kopec. Ten kopec. Mm-hmm. A naopak to nejpříjemnější, nejlehčí? Nejpříjemnější. Asi ten kopeček dolů ke konci tratě a potom jako takové zpříjemnění a rozveselení ty pneumatiky na konci tratě. Spokojená se svým dnešním výkonem? No, mohlo to být lepší, ale já tam takový trénink na mezinárodní mistrovství, tak aspoň si trošku. A její to, co bys chtěla vzkázat pořadatelů dnešních štafet? Chtěla bych říct, že se mi to velice líbilo a byla bych ráda, kdyby se ještě nějaký závod uskutečnil v Palkovicích. Tak jo, děkuju moc. Není zač.